Jo, čau lidi, dneska vám ulehčím vaše hádky s kámošema. Dneska vám řeknu, jaký brawleři jsou. High, no a mid skill, takže jdeme na to. Začneme, dáme si to podle... Ježíš, Birarity. Tak. Šelina, 100% no skill, upřímně, reálně. Za Šelinu prostě umět nejde, ta je prostě no skill. Nita, tu bych dal mid skill, protože u ní je potřeba toho docela, jako už to bravko musíte docela umět. Colt, high skill, 100% high skill. Prostě nebudu ani vysvětlovat. No skill, 100 pro no skill. Brock, to je high skill, teda alespoň za mě. Protože jestli jste za ně někdy zkoušeli jako pušnout jako hodně jako vyšší rank, tak víte, že to je už jako těžší na těch. Ale tak, tady máme El Prima, to je takový mid docela. Barley, high skill, nebo ne high skill, kámo, tohle bude ještě ultra mega giga skill, na tohle potřebujete, abyste to uměli hrát. Samozřejmě já za něj umím, akorát to ještě nemám na to, na 25, ale brzo ho tam chci pušnout, takže se můžete těšit na nový video, kdy už ho budu pušovat, doufám, s hyperchargem. Poco, to je mid docela. Rosa, to bude docela mid asi. Jessie, tak to je něco mezi mid a high. Prostě něco mezi. Dynamite, tak něco mezi, ale spíš mid. Já vím, že se s ním jde dělat fakt jako hustý play, ale většina lidí, který znám, tak s ním moc neumí a nebo jakoby dal jsem ho do midu kvůli tomu, že udělat s ním pár jumpů není tak těžký. Tick, high skill, 100% high skill. Podívejte se na ty HPčka, já mám na 7 a má jenom 3520 HP. 8-bit, no skill. Rico, asi mid. Ne, jo, Rico mid. Daryl, no skill, prostě no. Já na něm mám sice miliardu skinů, ale no skill prostě. Penny, to je mid docela za mě. Karl, ten je docela, s touhle gadgetou by jsem ho dal asi do midu, když ho hrajete. Jackie, no. Pak, jo tady, Gas, asi mid. Já ho moc nehraju, ale podle mě mid. Bowa bych dal asi do midu, jako to je, nebo tak, ne do high. Ten je fakt jako už těžký, ale pořád to není Barley prostě. Emzák, no skill za mě. Toho bych dal do midu. Piperina high skill samozřejmě. Pak tady máme Pam, ta je za mě asi mid. Pak tady je Frank, DJ Frank samozřejmě. A Franka bych dal asi do midu. Bibina, to bude high. B asi taky high. Nany mid, nebo možná i míň než mid. Edgar, prostě úplně no skill, takže no, tak. A kdo si myslí, že za něj umí, sorry, že vás zklamu, ale je to prostě no skill brawler. Tady Griff, samozřejmě, jako docela v pohodě brawler. Omlouvám se, že tady hraje v pozadí toto, ale si tady pouštěl něco, ale Griff mid, Grom high, Bonnie mid, Gale mid, Colette high, Bell high, Ash high, Lola high, na to se taky můžete těšit brzo na push. Pak tady máme
Sama, ten je asi mid. Mandy a moje jméno BTV v Brawl Stars vzniklo, takže jsem zkombinoval Sama a El Prima dohromady. Mandy, Maisie, ne, počkat, Mandy, mid, ne, Mandy, high, Maisie, mid, nebo high asi jmenuje. Já myslím, že tím jestli někoho naštvu, ale no skill, soráč. Tohle je mid. Larry a Lori, já nevím, asi mid. Angelo high. Mortis ultra high. Tara. Stará. Počkej, jako stará Tara, no, já se v tom nebudu dál toto. Stará, asi mid. Jean high, Max high, mid, high, mid, high skill, no skill, toho mám na 27. Fang, no skill, mid skill, taky asi mid docela. Taky asi tohle bude high. Tohle je mid skill. A si říkáte, kdo chce, mě je to úplně jedno. Prostě Doug je mid. Reálně, kdo souhlasí s tím ratingem, ať napíše do komentu. Ale Doug je prostě mid. Reálně Doug, prostě tam se toho dá hodně pokazit, když za něj hrajete. Jo, sice jako můžete kempit v keříku a tak, anebo můžete prostě hrát na to, že nabíháte na ty lidi. Jako prostě hrajete normálně, chápete? Jako třeba já. Charlie, ta si myslím, že je docela mid. Melody, to je asi mid. Lily, no skill. Spike, high skill. Leon, high skill. Amber, ultra mega giga high skill. Surge, no skill. A jako dá se za něj jako, za každý brawler se dá hrát no skill, ale i skill. Ale prostě tohle je nejjednodušší 30, kterou můžete zkusit. Chester, asi docela mid. Draco. Toho bych dal do midu asi, ne, no skill. Tenhle, jako on je fakt hodně silnej. A prostě no. Eevee, mid. High. No. High. Mid skill. No skill. Tak lidi, já se tady s váma s mým Dougem loučím. Uvidíme se u příštího videa. Zatím čaues. A doufám, že s mým ratingem souhlasíte. Jestli ne, tak máte prostě špatný názor. Já jsem jediný, kdo tady má dobrý názor.